To jo. Tak tady je to jezero, ale nevím kde. Je zmrzlý a zapadený sněhem, takhle to řeknu, tam je. Jo, takhle to tady vypadá. Teď se fotí úchyl. Ahoj Verono, za mámy. Koukej na mě, eskimák. Je, já to ani nesmáčku, tak mám zmrzlý prsty. Tady jsme my, koukej tam. Zimínka mi je. Mě taky už. Chtělo by to